a trochu červeného pozvu Halimu Wunjabej. I'm calling to the red corner, representing Tanzania, Halima Wunjabej! First on a professional Tanzanian ranking, 48. boxerka světa, Halima Wunjabej, 23 let, hlavně města Dar es Salaamu, trenér Anthony Luta. Když nám přichází profesionální tanzánská boxerka nastupující k sedmému profesionálnímu zápasu, Halima Wunjabej! Profesionální klub PSD Tanzania, trenérem je Anthony Luta. Halima Wunjabej! A její soupeřkou bude úřadující držitelka titulu WBC, 20-letá zástupkyně Sport Event Schneck for Team Czech Republic. Trenér je Lukáš Koneční a první žena rankingu ČUBB. Fabiana Bitici, the Angel Fist! Fabiana, the Angel Fist, Angelska Fist, Bitici! Haley, baby, your daddy's busy. Daddy's writing the song. The song ain't gonna write itself. I'll give you one on the dog. You gotta swing by yourself. Then turn right around in that song and tell her you love her. Trenér Lukáš Konečný. Studentka. Univerzity Jana Evangelisty pod tím ruským nadlevem. Ergoterapie. Fabiana! Bitici! A poprosil bych nejdříve o hymnu Tanzánie. Rise up for the national anthem of Tanzania. České republiky pro Fabianu Bitici. Rekord
zápasů, 3 vítězství, 102 KO, 2 prohry a 1 remíza. Naposledy Halima v zápase letošní čempion Tanzánie, profesionální titul své země, kde vyhrála KO ve druhém kole. Trénují Antony Hluta z profesionálního klubu PST Tanzania. The lady fighter in the red corner from the representing Tanzania from PST Pro. Tanzania coach and trained by Antony Hluta. Number 5-6, number 6-3. By the way, of knockout with 2 losses and 1 draw. Halima Kuchabe from Tanzania. The lady in the red corner, blue corner, Odino, Fabiana Petriče, 20 let, Zuzi Radlové. Zásluhy z Pohybel Schmeichford, Čech Republic, klub až konečný, úřadující šampionka WBC The Current, WBC Champion, Fabiana Petriče, Czech Republic, Number 5-8, 3. By the way, of knockout, Fabiana, the angel is Petriče. Pojď zabalená, to je dobře. Víš, se budou postupně na hlavu. Ten mi ty levá, levá, levá. Zadní hát odpovíš, ale musíš být umí, abys najít do šanahu. Fabia, jsi? Či někdo to nabíjí, víš, že když dává, nabíjí. Jsi? Jsi? Number 2.
wapi? Gamshiti. Kwa gadi nondo, tulia, usiteme kwa mshipu kaitupa. Ngoje, kichwa ni kidogo. Safi, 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 unaye. Jebu, mzuye jebu. Crosses inampata. Crosses inampata. Levo, levo, nebe. Eska. Zadní sezora. Zadní sezora.
Pak chci, já mám co vypnout, ale chci, abys mi dělal předevě. To je to jediné, co potřebuji. Takže musíš tlačit, já se u toho unavím. Musíš dělat. Tady není co řešit o zápase, my chceme předevě dělat. To jo, máš úkol, vole. Tak běžíš zítra 20 kiláků. Dobrý. Tak ne, nevyšlapíš. Pojď se. Buď zabalená, tlačíš. Teď budeme vidět body, ale tady není co řešit, jo? Děláš, tlačíš, neustupuj. Když tě drží, ustoupíš a jedeš znova. Jo? Klidně nedávej takový bomby, ať se tolik nezapíš. Ale já chci hodně udělat. Neriskuješ, to je pičovina, ale jedeš. Vaser... Tlačím, chceš blízko, udělám si krok dva, ale zase tlačím hned. Hned tlačím znova. Počkej si na výtěry, tref se, nechtěj zabíjat. Yeah.
hodně úderů, lehkej hodně, lehce, lehce, bomba. Jeb, lehce! Nevíš co, dej pod ten loket. Když se vrne vzduch. Dýchej zluboka, nadechni se nosem, vydechni pusou. Ještě tři kola, jo? Time. Ještě tři kola. Hopefully first, middle. Round number 8. Výborně, hned leva, ano, to je vzadí, ano.
Nekončím zadní rukou, končím přední rukou. Končím přední rukou. Kdo je to? Já ji vidím, že ji máš dole, jo, bolí tě něco, naražení se dole. Těžká rukavice, ospělce, jo. Bez toho, že si děláš hodně a nejsi na to zvyká, víš? Ale je to dobře, vidíš to sama. Teďka tohle kolo furt levá, pecka. Uvolni si obě ruce, dej šej. A já chci, abys si dělala furt hodně a zkusila. Ještě dvě? Poslední dvě. Není co než jedno, jo? Úplně pohoda, ale dělám. Coach is out. Lady fighters in the middle. Red corner to the middle, blue corner to the middle. Round number 9. Klidně jsou z jedné ruky zvedák, ha. Nemožím. Je to dobrý. Nechce čopo kopit, kurz. Raz, dva. Řekno pohodě, super si to. Okay. Coach is out. Hope is the middle. Last round. Round. Come on!
Archive said this will be the final results. Both lady fighters in the middle for the final victory ceremony. Both lady fighters in the middle. The score. Jak to viděli rozhodčí? Dieter Adam. 190 Kibitiči. 190 Kibitiči. Bella Floria. 99-91 Kibitiči. 99-91 Kibitiči. Ocio Rinaldo. 99-91 Kibitiči. 99-91 Kibitiči. Novou světovou šampionkou se stává Fabiana Kibitiči. The New World Boxing Council. Female champion. Fabiana Kibitiči. Representing sport. Fabiano, gratulace. A jaké to je boxovat v půl jedné v noci? No, musím říct, že je to docela zážitek. Celý den jako tak se poslakovat, snažit se prostě něco dospat, v noci nespat, abych se druhý den mohla přes den vyspat. Ale za ten pocit to stojí, za tu narvanou halu, za ty fanoušky, co prostě křičí, je to úžasný. Moc vám děkuju. Jak těžkou a nepříjemnou byla soupeřkou Halima Muniabejová, protože mi přišlo, že teda ta snesla asi úplně všechno. Taky jsem byla překvapená, že snesla všechno a hlavně mi dělal problém takový ten pohyb, kdy vyrazila třeba od pasu nějaký úder a musím říct, to byl fakt silný úder, ani jsem to nečekala. Takže asi tak pohlídat si ty údery, to bylo pro mě nejtěžší. No. Lukáš tě hecoval v rohu jít za knockoutem. Nejdřív ti říkal, že poběží zítra 20 kiláků, pak že si to přeje Ulf Steinfort. Tak myslíš, že jsi zklamala Ulfa a poběží zítra 20 kiláků? Co se dá dělat? Ne, já doufám, že těch 20 nepoběžím, fakt jsem se snažila, ale bylo to asi nad mý síly, no. Děkuju moc. Fabiana Kibitiči. Thank you.